Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Hledáte české e-booky pro svůj osobní rozvoj, které by vám pomohly rozvíjet některou oblast vašeho života? Pokud ano, rádi bychom vás informovali, že na webu www.životbezhranic.cz jsme pro vás připravili balíček 12 e-booků, které si hned můžete stáhnout, kliknete-li na odkaz níže pod tímto videem. O jaké e-booky se tedy jedná? Myslím, že názvy samotných e-booků jsou dostatečně vypovídající. Pojďme si je tedy přečíst. První e-book nese název 20 tajemství motivace. Druhý e-book Jak se zbavit strachu, 7 praktických cvičení. Třetí e-book nese název Napumpujte sebevědomí, 21 tipů, jak jej zvýšit. Čtvrtý e-book Práce na dálku, jak zvýšit konkurenceschopnost. Pátý e-book Poznejte své sny. Šestý e-book Příběhy z rodové cesty. Sedmý e-book Afirmace pro hojnost. Osmý e-book Mít vše hotovo, GTD v Outlooku. Devátý e-book Fénix, kniha básní. Desátý e-book Nejčastější chyby při hubnutí. Jedenáctý e-book Nošení dětí v šátku a jak to udělat. Dvanáctý e-book 10 mýtů ve stravování. Pokud se vám tedy alespoň jeden e-book zamlouvá a chtěli byste si jej přečíst, pak už na nic nečekejte a běžte si tento dárek pro vás stáhnout. Odkaz najdete níže pod tímto videem. Přeji vám hezký den.